1. Čete. Zprávy. Nelegální. No, takže to převezmu já. Já jsem gay hoši a vidíte moji kravatu. No to. Takže. Teď jsem pěkně v kaši. A moje hlava má vysoké tělo jako můj tata. A ten mikrofon černý. Jsme to úplně postrali. Nech to dál, pak na to podíváme, bude prdel. To se nahrává, já mluvím já. Tak ať mluví. Já poprosím režii o ticho, ano? Taková vytuněná záchranka. Hej, já úplně jsem červený, ty voko, stojím tady, úplně ulmé, uvidíte ty tečky, tyhle. No, tak já mám 3 hamburgery v sobě, jo. Vidíte tu čepku, no. To je děsné. No, já jsem mám červeného samejto. To plán tam si šouškávat. Co kdyby si dělala dready? Tak si tu pár Hit the switch, show niggas how the shit go. The game is back, the aftermath chain is gone. The D's is chrome, the frame is black. Snickers za bombody bombary. Motherfucker bounce and break, and knock both of the screws out the license plate. Let the games begin. These other rap niggas so far behind, they can taste my ribs. Let the chronic burn as the day you spin. It ain't Lidi vypadají jako mravenečci. Takže vy máte píchat tak. Ano, ano. Proč jsem to řekl sami? Jo, úplně mám velký krk. No halo, já jsem teďka vstal a píchal jsem 3 děvky. Má velký krk. Tuky. No, on tam... Už jsem tam. Mami, já chci ven. Já si to vyfotím. Kurva, já se stydím. Mám pár jointů v sobě a ti 2 za mnou jsou úplně vřítí. Co to je? Mi udělal barák. Ale vlaštovka. Ten mikrofon se jmenuje jako Kuba a je fakt můj jako. Nesorujte do něho, jinak vám ho naseru do řítí. Takové kery tady. Taká mapa za mnou, sice to je Německo, ale tak to je jedno. Čau, čau, nazdar. Čau. Byl jsem takže? Běloší, Já letím domů. ale já ne. No, tak já jsem Ivan Langer, bydlím v Podvě a můj syn je pěkný čurák. Víš, oba jste Ivani? No. Tady to bude. Hej, to čumí jsem skinhead. Tak. Co žujíš na hřát? Ty co čumíš trávu? Tady vidíte legální báty. Prostě je fakt legální. Nechajte to zastavit. Je moc krátká. Takže, já poprosím Ivanku o slovo, protože já vůbec nevím, co mám říkat. Edita. Tedy editu, pardon, pane režisére. Mluvíš. Mluv, ne? Edito 1. Co je? No, já si myslím, že to byla velice dobrá party, ale ti chlupati nám to zase zastavili, takže je to chlupat... Tak to je na hovno. No, Půjdeme domů. já si myslím jako... Tady vidíte vytuněnou Fabii. Tak nic. Vytuněná tramvajka sanitka. Tak jde. Rolbíčka. Taková. Tady se pěkně kéruje. Píčo stará. Píčpa. No takže, já mám vysoký podbradek a velký laloch. Mluvíš. Vysíláme živě, no myslím, že to jde vidět, ale zase jsme živě. Chlupati tady zavřeli do jedničku a je to pěkně v prdeli, protože se nepořádají na další akce. Tady to musím. Promiňte, teď si to musím přečíst, je to na hovno. Mluvíš, ale jako... Ty se mi zase hýbaj, ale já nemluvím, jak to? Co to je za hovno? Jmenuje se... Horáková Hedita. Víc mám Horákový, mám ráda Horákový, já jsem Já Horáková. poprosím režii, aby už ta holka stichla, protože už je trapná. Jo, proč? Mluvíš. Ty mluvíš ty. Režii, tady to staví trošku. Teď jsem se pěkně vysral. No, tak já mám úplně oči jak bulvy normálně, úplně. Nosím kaštany na očích, hej. Tady jsem nějaké kachny. Kachny za mnou tam lítají, hej. Já nevím, co mám dělat, já se fakt bojím, jako. Úplně, hej, půjdu dom. No, hej, tady to vidíte, jako. To jsou kachny. Já vás neslyším, tady kouří kachny. Máme tady... Kat! No, tak jak
jako tu to vidíte, z legální tuning party se proměnila zoo, jako máš díle, fakt Tatra. určitě za mnou tam jde, jak kdyby byl hasič nebo co, a přitom je to obyčejný gay. Jako asi ho, jako fakt já půjdu domů normálně, já se na to vyseru, jako, mě to fakt už nebaví, jako, oči mám fakt jak kaštany, normálně, hej, tady, já nevím, co mám mluvit, já jdu domů, co čumí, ten mikrofon sežeru, Kaufland, pojedu 49 důchodce zajedu, ty bys tyško, on mluví úplně dlouho, hej. Nebyl. Je to debil. Ano, ano.